Mojo? Můj první mobil. Spálíš čočku si normální, vole. Pozor, počkej, dohnali, pojďme. Počkej, já chci také si típnout, vole, o tento. Počkej, trošku očistit. Píča. Už je ten mobilník. Ukaž mi to, půjč je to. Ty píče, co se to Já tu aj o displeji. Ne, displej ne. Displej. Ne, já ho budu vyměňovat. Ne, pro vás, displej ne, vole, Boris. Ty píčo. On ho udělal, vole. Ale to vlastně není displej, ten sklípko. Ale Ukaž to, já chci tu čočku vidět. Už mi nechci chudá, Já chci vidět tu čočku, vole, poštěji tu.